A chwilę już to na Berciu skończy. A to co ti, ono provokuje. Co ti Jasminku by, takhle, Medinka radila. Já jsi zadu. Pokávání. No, Medinka to je číslo. Už jsme zamotáni. Ale jasné, jak on to však by byl bez rodin, tak on se to hraje. No. No jo. Pozor.